Marek Zamazal, kouč mladších žáků, hodnotí poslední utkání podzimní části sezony proti Polné. Marku, jaký to byl zápas? No, popravdě řečeno, myslel jsem si, že to bude jednodušší. Překvapili nás, jak byli agresivní, všude byli, první poločas byli dřív na balonu, předskakovali nás, nedostávali jsme se do té naší hry, hledali jsme sestavu, jak to udělat, rotovali jsme tam s dvouma, s třema hráčema na třech, na čtyřech postech. My jsme konečně našli ten recept, jak by to mělo fungovat a jsem rád, že jsme ho našli, že přeci jenom, když jsme doprostřed dali našeho obávaného střelce, tak se prosadil dvěmi nádhernými střelami a rozhodl utkání. Když to vezmeme postupně, tak nevydařil se vstup do utkání, Polná byla lepší a zužitkovala to postupně do vedení až 2-0. Kde byl ten zlom utkání podle tebe? Zlom utkání byl ten, že jsme dokázali do poločase dát na 2-1. Jo? V tu chvíli kluci věděli, že jsou na dostřel, jo? Něco jsme si k tomu řekli v kabině. Já vždycky klukům nabádám to, že jsme velmi dobře fyzicky připravení, že druhý poločasy jsou naše, že to dokážeme zvrátit. Ať to bylo na Vrchovině, nebo teďka doma s Polnou se nám to ukázalo, že to tak doopravdy je. Ti kluci ví, že jsou silní. Jo, já je v tom jenom musím utvrdit vždycky, dát jim nějakou informaci, kterou dobře zpracují. A pak jsou úžasní, prostě já z nich mám velkou radost. Tohle byl poslední zápas v rámci podzimní části krajského přeboru. Když to vezmu za celou tu sezonu, asi předpokládám maximální možná spokojenost, protože až na ten jeden zápas. Nejsem spokojený. Bohužel nejsem, protože doopravdy ten zápas Pelhřimově mě hrozně mrzí. Někteří fanoušci v Pelhřimově říkali, že Pelhřimov byl jasně lepší. Všichni, co jsme to viděli, ten zápas, tak jsme nechytli prvních 15 minut v Pelhřimově a pak jsme de facto ovládali zbylých 55 minut toho utkání. Nastřelili jsme tam snad 6 tyček, dvě břevna jsme nastřelili prostě. Čtyřikrát jsme šli sami na brankáře, nedokázali jsme dát goly, tam jsme si vybrali hrozně moc smůly. A Pelhřimov dokázal potrestat takový ojedinělý výpady. Jo? Takže spokojený by byl, kdyby to dopadlo v tom Pelhřimově dobře. Protože máme jediný cíl a to je tuhle soutěž vyhrát. Kluci to ví, protože na to mají. A doufám, že se nám to povede. Takže jednoznačným cílem pro jarní část sezony bude boj o tu první příčku? U těch mladších žáků je to specifický v tom, že tam se postupuje do takzvaného Final Four, kde hrajou nejlepší čtyři týmy finálový turnaj. My uděláme všechno pro to, aby tenhle finálový turnaj se odehrál u nás na našem hřišti v červnu, aby jsme dokázali využít domácího prostředí. Věřím tomu, že by nás přišli pozbudit starší žáci, kluci z přípravky i dorostenci, že bychom tady udělali kulisu vhodnou pro to, aby jsme se konečně mohli stát mistry krajského přeboru mladších žáčků. Marku, díky moc za rozhovor a ať se na jaře podaří ten cíl, který všichni před sebou máme, naplnit. Díky moc. Děkuji.